Tady Kori Mach, přeji vám příjemné pondělí a dnes se podíváme na moji esenciální základní garderobu. Podíváme se na to, co vlastně točím za oblečení neustále dokola a dokola a co, kdybych už si v životě nemohla žádné oblečení nikdy pořídit, bych si sebou vzala do jednoho malého cestovního kufru. Tak jdem na to. Tady mám všechny svoje věci. Nejdřív asi zaberu věci z víka, jelikož tady už vyskakuje pásek, který vám povím brzy, proč potřebuji mít, jinak pásky v podstatě nenosím. Ve víku mám jedny punčocháče černé, částečně průsvitné, bralet v tělové barvě, podprsenku v černé barvě, a potom nějaké spodní prádlo a ponožky. Zde mám moji nejoblíbenější šálu, kterou nosím v podstatě celoročně a která je úplně úžasná, krásně hřeje a dokáže mě ochránit úplně před veškerým počasím všech možných zemí. Takže ta mi nesmí chybět. Poté zde mám moji mikinu, takový jakože mikinový plášť je od Bershky a je to spánská kolekce. Takže materiál je úplně úžasný. Na spánské kolekce mám i svetr, nebo svetrobundu, ve které vlastně jsem začala točit toto video. A ten je z H&M-ka a už ho mám taky několik let a dá se nosit i přes celou zimu. Poté tady mám už úplně opravdu ty základní věci, takže mám zde dvě černá tílka a k ním přidávám tmavě modré tílko, které mám teď na sobě. A poté zde tuto košili, která je úplně úžasná v létě, když je horko a parno. Má kapucu, ale je úžasně lehká. Potom tady mám milionkrát onošený kousek od Zary, který jsem v podstatě koupila v sekáči asi za 5 korun a už je úplně roztrhaný, má díry, ale stále je se mnou. Znovu z pánské kolekce z H&M-ka. Tohle je to bílé triko s dlouhým rukávem, který můžu nosit buď to jako triko nebo jako mikinu. Další pánský triko je tohle, který jsem dostala od Tima, protože Tim už se do něj nevejde. Opět z Bershky bílý triko s bílami. Fighting Animal Testing od Laše. Můžete si všimnout, že jakožto správný minimalista nevlastním žehličku. Dvoje černé legíny. Třetí mám na sobě. Potřebuju troje černé legíny k životu. Dlouhé černé šaty, které se dají nosit buď to jako pyžamo, nebo jako elegantní šaty v zimě, v létě. A pak tady mám nějaké svetříky, takže šedý svetřík, který v podstatě pasuje úplně ke všemu. Opět z H&M-ka, už ho mám asi 4 roky. A trošku víc poš od italské značky Terry Aber. Černý svetřík, který je trošku kratší. Kalhoty, které jsem dostala k narozeninám a které jsou úplně úžasné, ale jsou mi trochu větší, takže kvůli nim zde mám právě onen pásek. Tyhle v podstatě můžu nosit úplně ke všemu, jsou úžasně pohodlné. A nakonec zde mám moji sukni, která je do pasu, má kapsy, opět je z H&M-ka a k té právě můžu nosit spoustu různých věcí podle toho, jestli chci být opravdu velice elegantní, takže třeba s tímto svetříkem a s nějakým tím tílkem. A nebo pokud to chci pojmout víc vesele, tak si k tomu beru právě buď to toto bílý tričko, anebo bílý tričko s mořskými vílami. Takže to je můj kompletní kufřík, do kterého se mi vejde v podstatě všechno z oblečení. Nepočítám tedy boty, kosmetiku a další věci, které bych potřebovala na cestování a nepočítám svůj huňatý velký zimní svetr, který bych asi snad teda na cestování měla na sobě a budu se těšit příště.